srdečně přivítala na vánočním koncertu, který pro vás připravili děti ze základní umělecké školy Vilema Petrželky a děti ze základní školy Ostrava Stará Běhla. Já si toho nesmírně vážím, že jste dnes mezi nás přišli v tak hojném počtu. Hrozně bych si přála, abyste si spolu s námi vychutnali tu předvánoční pohodu. A nyní už mi dovolte, abych mezi nás pozvala prvního účinkujícího. Hned na začátku uvidíte skladbu, která se jmenuje Na motoru, nebo uslyšíte, od Františka Kmocha a vystoupí Jakub Jurišica, Vojtěch Janča, Krištof Menčí pod vedením pana učitele Poláška. Aneta Holmanová, Lenka Ignačíková, Štěpán Ondrejček, Sára Parmová, Klára Pavlačková, Martin Šperlín a Lucie Zelená. Takže přeji hezkou zábavu. Thank you.
obdivuhodné sladit tolik houslistů dohromady, takže děkujeme moc panu učiteli Přihornému. A Anička Šubertová nám pod vedením pana učitele Starého nyní zahraje gymnopedii číslo 3. Pozveme Aličku Stehnovou a Kačenku Sýkorovou. Pod vedením paní učitelky Strnadové si připravili dvě skladby Rotlinská píseň o jesličkách a skladbu Spanila.
která si pro nás připravila skladbu Preludium. Thank you.
velmi poděkovat všem učitujícím ze základní umělecké školy a především bych chtěla poděkovat za perfektní spolupráci a krásné vystoupení svých žáků, jejich pedagogů. Takže dovolte mi, abych vám představila ty, kteří se o naše děti starají a kteří je učí výuce na klavír, housle, kytaru, flétnu a další nástroje, kterým se děti učí. Takže dovolte mi, abych mezi nás pozvala paní učitelku Hanku Liškovou. Paní učitelku Radku Strnadlovou. A učitele Poláška Vlastíka. A pana učitele Přurného, který učí houslisty. Ještě program připravil pan učitel Starý, ale ten dnes bohužel mezi námi není. Takže já bych vám chtěla, milí kolegové, poděkovat za vaši práci, popřát vám za nás za všechny krásné Vánoce, ať jsou pohodové, a děkujeme vám za krásně připravené vystoupení.